Já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co si Adela pro nás na TikToku nového připravila. A půjdu se taky pak, až se najím. Teď tu kávičku, tak se půjdu malovat. Jak se váš, ale vám se dobře, no trochu jsem cítila chcípaně, ale... Prostě je toho tolik tento týden, že se nemůžu dovolit být nemocná. Prosím tě, Adelo, ty do práce nechodíš. My chodíme do práce kolikrát nemocní a že ty máš na vyřizování pár věcí. Ježíš Maria. Takže tak. Si připravím hrnek na kafe. Jo, ještě tady upravo to nádobí. Děkuju, ano, děkuju, Anečko. Kristý, děkuju za ružičky, jsi moc hodná. Mám nějakou rýmu, ty. Mám nějakou rýmu, děti, mám nějakou rýmu. Tak, přítel mám hotový toasty. Přijítel má hotový takový lehký obídek. Adelo, jestli toastu říkáš oběd, tak já nevím, Adelo, toto není oběd. Já si toasty občas dělám na snídaní, ale na oběd, prosím tě, toho se, Adelo, nenajíš. Ty musíš mít pořádný oběd. A ten tvůj chlap, jako ty si myslíš, že se nají z toastu? Nevím, nechápu to. Jdu to na servíru na jeho půlku. Tak. Sobě na svoji půlku, teda když tam mám malovátka, takže nevím, co se vejdu. Ještě jsou tu praštěný malovátka. A na co se musím vejít prostě. Musím ty malovátka na chvilku dát na stranu, abych se mohla najíst. Vypnout ze zásuvky. Tak. Ať se tady s váma vlastně udělám to. Nebo mám dodělat to Dolce Gusto, to kafe. Děkuji. Viděli jste to, ona se prostě bojí, když někdo zazvoní. Prostě člověk, když prostě někdo u něho doma zazvoní, tak prostě jde k telefonu, ale Adela prostě úplně stuhne a říká si, kdo to může být? Já jsem nikoho nezvala. Kdo si zase stěžuje? Sedliko! Pojď, Sedliko, já tam jdu. Tam někdo je za dveře. Někdo se tam... Někdo je za dveře, vlastně na to není to dole. Já tady mám 9, 3, 1, 2, 8, 4. Neštěkej. Přesně. Teď ticho, teba telefonuje. To je dobrý, Adelo, ty upozorníš Rikouška na to, že štěká, ale že tam Pepa telefonuje a ty tam do toho kecáš neustále na hlas, to už je v pořádku, že? Jako já si myslím, že ten pejsek vůbec za to nemůže, že štěká. Tak prostě, když zazvoní zvonek, tak prostě každý pejsek štěká. Ale ty, když někdo telefonuje, tak by si taky mohla být ticha. Tak co lidi, mám to udělat? Triky! Odběratele, mám ho udělat? Mám udělat to kafe? Je to technik? Tak teďka zavři do ložnice, prosím. Do obývá kutina. Můžu být tam. Nevím, Adelo, já si myslím, že toho Rikouška si vůbec, ale vůbec nemusela zavírat. Chudák ten Rikoušek bude teďkom zavřený a nervózní. Rikouši! Tak já udělám tady to lidi. Já si poprvé kapsle Starbucks takové divé.
Dík. Oni se vidíte jenom při tu kuchyň. A teď na tohle to mě neuvidíte, že to je nejhorší sporádku, co už mi nevařit té vody. Nebudu na to, že to mě náhodou. Já chci vrnout měsku, já chci to dělat. Ten za komunistů, tady ten spolek. Prosím tě, Adelo, za jakých komunistů? Prosím tě, co si to zase vymýšlí za nesmysly? Normální sporák, na který můžeš úplně normálně uvařit jídlo. Já ti nevím, ale já mám taky sporák na plyn a nikdy se mi nic nestalo. Nikdy. Ty tvé výmluvy, proč nevařit a tak dále, to si, Adelo, můžeš nechat. Já být chlapem, tak tě ženu teplotně, že by se zdivila. Celý dny sedíš doma na zadku, tak proč by si nemohla vařit? Proč? Nechápu proč. Prostě nevymýšlej a začni normálně vařit jídlo. A nechoď tě neustále do těch restaurací. Jako fajn si někdy zajít do restaurace, ale ne každý den. Potom to leze tolik do peněz a ty si klidně můžeš potom našetřit ty peníze, jak jsi chtěla. To já se bojím ohně, protože já jsem taká mám uhořila, že jsem vlastně potopil, jo? Ne, no, ale víte, proč je? Protože já jsem dala už smažit olej, že jo? A teprve jsem obalovala řízky, tak to začalo hořet. No, Adelo, to jde vidět, jak jsi blbá. Protože člověk prostě co jde smažit řízky, přece nezapne první panvičku s olejem a potom jde teda ty obalovat řízky. První člověk si všechno nachystá, potom zapne tu pánvičku s olejem a potom jde přece smažit. Přece nebudeš 30 minut čekat na to, jako než se ti rozpalí pánvička, ta už dávno by byla rozpalená za 5 minut. Zpamatuj se, Adelo, přece takové chyby základní v kuchyni nemůžeš ani udělat. To se není možné. Takže, moje chyba. No, nevoní to jako z kavárny, ale nevadí. Můžu vás otočit, že nás přestěhoval, tam není Starbucks. Není tady Starbucks prostě, no. Neudělal s tím nic. Je tady Costa Coffee a do Costa Coffee už nalezu, že ten zaměstnanec udělal to. Škoda mluvit, ten by zasloužil. Vyhazil za to, co udělal. Takže to se nesmí. Tak. Co jsi udělal? Lásko, co jsi dal pejskovi? Trošku sám. Nedávej mu toto kuřecí, prosím tě. Není kuřecí. Pokud vážně pejsek má alergii na kuřecí, tak nechápu, proč by ten Pepa mu schválně dával kuřecí šunku. Tak snad vidí, co mu dává, jestli dává kuřecí nebo ne. Jako Adelo, snad není tak blbý. A jestli ta kuřecí šunka vážně byla kuřecí šunka, tak absolutně nechápu, proč mu jít spé. Zbytečně mu bude dělat nějaké zažívací problémy. Je ten salám kuřecí. On bude štěkat, protože on vždycky štěká, když někoho nezná. On se musí někdy počuchat a tak, víš. Jo, já se cítím jako... Prosím tě, Adelo, to si asi těžko očuchat toho pána, když jste ho zavřeli vedle do pokoje. To asi těžko. Můžete nekávovat, ale tady ten nejlevnější dolček usta. A vidíš za mnou kávovat. On mu tam asi hází hračku a se. Vy jste viděli, kolik má hraček. To video jsem dala tady proto, abyste viděli, že Adela prostě se vůbec nezajímá o toho Rikouška. Prostě on tam štěká, ona ho zavře a prostě nechá, aby se staral Pepa, i když tam Pepa má nějakou návštěvu. I když něco prostě řeší, tak ona prostě za ním nejde. Ona prostě ho neuklidní. Místo toho, aby prostě odešla z toho TikToku, vypla ten telefon a byla prostě s tím Rikouškem v tým pokojičku a třeba ho hladila. Ne, ona prostě sedí na mobilu a jako tady povídá si s lidma. Nevím, nechápu to. Já být Pepou, tak jí asi dávno něco řeknu. Protože já přijít jako do bytu, jako nějaká návštěva, že něco chci vyřizovat a musím se starat ještě o pejska, když tam mám druhou polovičku, to mi teda přijde příliš. Pes, strašně moc raček má. Už nechci kupovat další. Tak se bude ještě štěkat, nebo už ne? Ale on bude štěkat. On bude štěkat. Teď mi přijde, že to Adela dělá úplně teďkom na schvál.
Ona se zeptá prostě, jestli bude štěkat. On asi, že už ne. A ona, on bude štěkat? On bude štěkat. Ona prostě chce, aby ten pejsek normálně štěkal. Aby se trápil. Nebo já fakt nevím, Adelo, co to jako mělo teďkom znamenat. Zlato. Nechto. On bude štěkat a pak se pak nemůže soustředit na práci. Když bude štěkat ty koušek. Já si myslím, že ten pán se nemůže tak či tak soustředit na práci, když tam do toho neustále kecáš. Prostě když člověk vyřizuje nějaké papíry, tak ty si máš, Adelo, zalézt do vedlejšího pokoje a prostě tam nebýt, když prostě tě k tomu nepotřebují. Nevím, mě by to bylo trapné tam prostě sedět, být na TikToku, vysílat a čumět na ty lidi, jak tam něco vyřizují. Mně by to bylo trapné. Jinak prosím tě, Adelo, teďkom jsem si všimla, jak máš na sobě tu čelenku. Prosím tě, hodí do té pračky a vyperí. Já nebudu s někým dávat duel. Já tady čekám, aby si rád. Děkoušku, ale dost, Pepa tě už pustí. Tak lidi, já se budu se za chvilku hodně rychle malovat, co? Zlato. Jo. Tak já se najím a namaluju. Už tady nikdo není, Děkoušku. A jdem polikat. Kam jdete? Někam vyrážíte? Na ten podcast potom, ve tři. Jo, vlastně jo. Chutnej toustíky. Jo. A Pepa koupil kouličů, protože mi je blbě. Nevím, co se dělá, by špatně. A piknik. Co? Ne. Jo, a pikniky dva, no. No, Adelo, a piknik ti úplně pomůže na to, že ti je špatně. Prosím tě, Adelo, ty bys si měla normálně jíst jídlo, pak by ti špatně nebylo. Prostě já se nikdy nebudu divit, proč ti je špatně, protože ty nemáš normální stravu. Z toho ti je maximálně špatně. Nic jiného v tom nevidím. Aha. A tady to vůbec nechutná jak z kavárny Starbucks. No jo, no. To kafe, ty kapsle, ale je to dobrý. Hele, já jsem kdysi... Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, takže ahoj.